Svíčková se 6 nebo z 10 knedlíky? Čím víc, tím líp. 10. O 130 kilo, no, tak. Ahoj, já jsem Tomáš Staněk a klidně s ním kilový hambáč. To je super, akorát tam nedal, že seš koulař. Jo. Smiley klasicky, vysmátej. Vyhrát olympiádu. Jsem asi pak benchoval, až jsem měl tuší ramena a už, a jak jsem zesílil postupně, tak ta koule pak vyskočila a baví mě poska, baví mě jídlo, takže ideální kombinace. Kolik gramů zvedneš na benchi? 26 tisíc. Trefa? Ne, 260 tisíc. Tak co? No, 260 tisíc, jo. Asi krátká zářiva. Proč? Neděláme to, aby jsme byli průměrní. Nebo já aspoň ne. Takže radši asi pár vítězství nebo něco takového, nebo klidně jedno, ale nějaký větší, než celý život házet třeba 15, no, to by mě nebavilo asi úplně. No, ale když jsem se třeba o tom bavil s Arturem Omarovem na olympiádě, tak to bylo super. Říkal, vy to máte stejně takový super, jako jste kámoši, že jo, a to. No a my si tam jdeme rozbít hubu. Jsem říkal, no ale my jsme kámoši jako mimo kruh, ale pak jako, když je ta hodina H, tak jako taky moc nejsme kámoši, no. Posledním, to je takový jako větší showdown. Ještě se mi to nepovedlo, ale pátým jsem vyhrál. Nehodila by se ti doma farma? Hodila. Nějaký dobrý sponzorik. Sponzor na maso? Určitě. Spoustu koulařů to tak má, no. Já bohužel zatím ne. Nejvíc. Olymp, vrchol, jednou za 4 roky chystáš se na to. Prostě je to globální akce, takže je ten top, no. Pohoda, práce, radost. Silverback, asi gorila, no. To je nejoblíbenější, tak jaký pohodář. Ne, že bych si objednal úplně jídlo, ale takový ty klasický fráze, protože, nebo fráze, slovíčka, protože jsme měli na střední anglicko, francouzskou třídu, takže jsem to od nich jako občas pochytil něco, ale opravdu hodně velký základy. Zavře oči, prosím. Máš je zavřený? Tak nepodváděj. To je za odměnu tady. Tak Tome, můžeš otevřít oči a řekni s krásnou francouzskou výslovností, co držím v ruce. Croissant. Božský. No dobrý. Řekl bych chtěl, že si ho pak můžeš odníst, ale už ho tady máme týden. Takže... Ne pas faire de omelette sans casser de œuf. Co to znamená? Vůbec nevím. Omeletu se sýrem, prosím. Není všude jídlo. Nevím, a tak vidím omelet a kasser, nevím, co je, no. Dobrý to bylo, Tome, ne? Ani jsem nemusel zpívat, dobrý. Vila. Generální partner českého olympijského týmu. Chceš víc? Tak my to pro tebe máme. Tenhle a spoustu dalších pořadů, živých přenosů, rozhovorů i zákulisních informací najdeš na olympijskytým.cz. Nenech si je ujít.